Spisovatelka, publicistka a scénáristka komiksových příběhů Klára Smolíková zavítala do Uherského Brodu, aby představila dětem svou práci. Protože se autorka věnuje environmentální, multikulturní a muzejní pedagogice, probírala s dětmi také historické události a jak z nich vytvořit komiks. Já jsem moc ráda, když školy a knihovny jsou komiksu nakloněné, protože komiks spousta dětí umí rozečíst, spousta dětí se díky komiksu naučí cizí řeči, dá se tím vysvětlit třeba těžká témata, rozhodně to není médium, které kvůli málo písmenek bychom měli odsunout někam na okraj. Děti se dozvěděly, jak vtáhnout čtenáře do děje, probrali výrazové prostředky a pravidla komiksu. Klára Smolíková je totiž známa především pro svou tvorbu věnovanou právě dětem a mládeži. Je pravda, že ty knížky tak do té 7. třídy pro děti mě asi nejlíp jdou, nejlíp odsíp. A i tím, že mám ty besedy, tak s těmi dětmi jsem v kontaktu, protože moje vlastní děti už jsou veliké. Cílem komiksového workshopu bylo propojit důležitá témata současného světa s komiksovým příběhem, prohloubit dovednosti malých účastníků a poradit jim, jak si navrhnout a vytvořit vlastní komiks. Na konci besedy si všichni odnesli časopis i s podpisem.